Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u pátého dílu naší Let's Build série. A tenhle díl natáčíme prakticky hnedka po tom, co jsme dotočili ten čtvrtý díl. Akorát jsme se tady zkusili ještě nějaký designy, co dovnitř toho baráčku. A teďka to nějak zkusíme zrealizovat. Tak jo. Takže já pustím stopky a můžeme pokračovat. Já se budem naojevat. Já se můžu já se taky napiju. Co to je tady? Nezajímá, jestli to půjde. Máme to. Škodně je tu. Na Usea. 4. 4 budou stačit. Já nevím, kolik se dalo, ale... No, ani počítat se nechcem. Co si to na mě hodil? Nic. Já nic na tebe nehodil. Mně se dal Fire Resistance. Ne. Tak jo. Co zkusíme? Z těch nápadů, počkej. Co tam všechno bylo? Jak tě to budem pozorovat? Jsi? Ty jsi neviditelný zase, že jo? A já tady vidím bubliny. Tady seš. No já jsem teda tu. Já jsem ta kamaráta trolu na serveru. A to jsme byli na survivale. Jsem ho vždy boxoval. A on že what the fuck. Jo. On nevěděl. Obo nejlepšie. On povedal, že pojdeme k jednému domu, no teda, že se tam neviditeľnosť. Dobre, a on si nechal na sebe brnenie. Ha, tak to až že, no. Jak to, že ma vidí, no to. Neviem. Ja si dám protiliek. Kde to sám? A kde si? Vidím kýbl. Vidím kýbl, jsi pode mnou. Tu máš. Díky. Už nevidíš? Mhm. OK, tak jdeme dovnitř. A z blbostí, já dám zase den, čili momentík. Výborně. Co teďka? Tak. Musíme udělat takovou trošku ložnici. Teďka. A já nastavím. Dobrá, může být toto. Tak to by mohlo být teraz, ne? Klidně. Jída máme furt dost. A jich ložnici možná udělám v druhém patře, ne? To potom představíme indě... A tam toho trošku je zbou. Říkám, že máme dost jída. Tak. Jejka mě hraje pěkná hudba. Je, já vím, co jsem chtěl udělat, to jsem v minulém díle neudělal, počkej. Teď jsem zpátky. Mm-hmm. To je tady jenom něco venku. Momentík. Tady a tady jsem chtěl zrušit tady to. Jej, ne, blbě. Já jsem tam zrušil, nevím co. No. Víš, tady máme to schodiště, jak je blbost tady mít okna. Tady zruším ty okna. Že... Tady to, ještě tady jen někde. No to tady může zůstat a tohle taky. A tady už není. Co napadlo? A tady mohlo bys mě. Čekat ještě. Co ti napadlo? Jej, já jsem zničil tady to. Čekat. Dobrý. Oh, no. To vlastně můžem zničit, takže to dám tak a tak. Skrýně. Dobrý. A pojď si pozrieť tamto. Tam je obočenie dokonca. Pekný. Jo, to je dobrý. Poč. Já zkusím teďka nějakou dělat tu ložnici. Nahoře. No, protože bychom mohli nějakou view, kde to tu dostáváme. Jo, to můžeme potom třeba, jak jsou takový ty vždycky zvony udělaný. No. Já poznám aj dvoch Čechov, ktorí stavali. A já i save. Je ti keď pošel na Skype. Já si znám. Nebylo to tam ta jejich Let's Build série? Jak tam měli tu moderní vila a stavili to asi 10 dílů? No. Od Duraxels. Jo, Duraxels, zase jsem mohl spomenout na to jejich jméno. Jo, to jsem taky sledoval tu jejich vilu. Jo, to měli pěkný. A potom ještě poznám jedných, ktorí stavají nové město. Už to mají jako celkom dost toho. Mají
Tisko, taky. To je Mahabo Production asi. To neznám, ale... Já ti to pošlu do Skype. Jasně. Počkej, jaká. Zkusím ještě takhle nějak rozvrhnout tu ložnici a já tady jdu udělat to osvětlení, jo? Mhm. V tom druhým patře to udělat přesně. Jo, mám to. Tam tako dost pěkné to mají a mají i vlastně texture pack a dost dobře to vyzerá. Jo. Počkej, a kde chceš tu? Na hornom? Asi jo, asi jich udělal nahoře, protože tam ještě zatím nic není tady dole. Co tu rozkradáš? Nic, pane. No, tam je jenom tma. Já blbě. Kde spadneš? To mi rozpadává dom. No, ty švejde, ty lítáš. Ty máš dobrý matroš. Digmore, kde železo? Aha, diamant. Tak. Ok, tady lampa. Pane, já vám opravím zvonek, jo? Dobře. Podívejte, jak si to dělá. Aha, ho. Nedá čo po to jiné dám. Diamant je... drahší jak ten dom. Čo tam dám? Aha, viem. Hop. Hihihi. Tu je lampa. Tady je lampa. A tohle měla být poslední, pokud se neplatí. Tož máme z dreva dom, no tak. Hm? Zajímavý. A co to je? Toto. Achievement getting wood. Hezky, mám dřevo. Ani já to nemám. Oh, počkej, já si to těž urobím, aha. Oh yeah. Já je to mě tady nevyšokuju, já to jsem nedomyslel tady to. Tak nic, tak tady lampa nebude. No, docela zajímavé. Když já koukám, ty lampy jsou tady tak... ...pěnce a... No, no. Halo, halo, slyšíme se? Já moc zase vypnul mikrák. No, tak počká, tu ložnici jsme chtěli. A bude. Takhle. Nepotřebuju, zatím ne. Aha. Tak jo, tak já už tady dotočím sám. To je škoda, no. Tak počkat. To myslím, že víte, že si teďka, že si voláme takhle přes Skype. Páč, TeamSpeak mu nefunguje a... Žádný další program neznáme, takže máme Skype a on to je v pohodě, ten Skype. A nic na to všichni nadávají, takže počkej, co jsem to chtěl, tu ložnici tady nějak rozvrhnout. No, že psal, že mu nejde. Teďka on to vlastně slyší. To snad ne. No, a poměl, že on ten Skype furt běží. A to je jedno, kašle. To mám nahráno, kolik mám nahráno? 8 minut, teprve? To mi přijde, že mám nahráno deal. A to je jedno. Počkej, já to tady nějak zkusím rozvrhnout. Kde by tak ta rožnice mohla být, abych ji udělal... Tady plní vyčlenil klidně tady to celé místo. Tady jsem vzal do ruky dřevo. Jsem viděl jako jeden návod na YouTube. Myslím, že... Kdo to vlastně dělal? Ne, to je moc malý. Uděláme takhle celý. To je takhle. Hop. Jsem vůbec jistý v kramflepsích, počkat, tak to tady je. Jo, to je takhle, čili to musím... Tak. Podně sedí to. Ježišmarja, to je zase ten potion. Sedí. Ach, to ten si tady furt zkouší, to já nevím. Počkat, velký dřevo. Já musím vypnout ten Skype, nejde. Ach jo. A to tady vůbec ten Skype je. V tom případě.
Pane bože, moment, segra to zase stěhuje křeslo, ježišmarja. Strašně aktivní. Co tady zase děláš, pane bože? Nemůžeš s ní chvilku počkat? Chyba já natáčím. Momentík lidi, já jí musím jít pomoct, tady zase furt, tady furt musí s něčím manipulovat, jo, to je děsně aktivní, nemůže chvilku vydržet, v klidu. A to jsem zpátky. Má něco, furt má. Furt něco musí od toho. Já zkusím svůj let's play design, smrk a břízu dohromady. Jak to tady bude vypadat? V ložnicích mají být světlý stěny. Takže jsme udělali světlý stěny prostě. Pro vlastně ani a strop uděláme. Já z tohohle klasického dřeva. Tak to, až bych udělal takhle dveře. Kuňa, vypí to mléko, mě to vadí, jak tady nejseš. Dřevěný, máme dřevěný baráček, budou dřevěný dveře. No, díky. Ne, to jsem udělal malý, já jsem to udělal malý, sakra. To udělal malý. Aspoň takhle. Ale to sedí na jaký blok? Tady na ten. Čili tady to může jít celý dopryč. Se přepísk, to je o dvě. Tak to ne. Ne, o jedno. To řití, jen tady nic nevychází dneska. Dneska se mi nějak nedaří. Teď si dá na hlavu dýni, ne? A bude mít dýni. A dáme zase den. On mi to říká, zase má na hlavě dýni. Bych ho nesměl znát. A no, to se většinou stává. Víš, mě nesnáším vždycky, když se mi snějou tady ty helovínský ksichty. Nesnáším. Kdyby tak šlo vrhat mlíko. No počkej. Počkej, když mi. Mu nejde hitovat. Ježišmarja. Bojí se. Tak tak, je to v půlce. Tady kolik? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tady jsou 4, sakra. Vidím tě buglího, jestli ti to nevadí. Asi ne. Zdá se, že mu to fakt nevadí. Aha. A tady by mohly být okna. Potřebuji sklo. Víš o tom, že ti zůstaly sluchátka i ten tvůj mikráček. Ale vím, že mě slyšíš, takže nedělej. No a vidíš. Takhle to vypadá, kdyby byl... No co bys říkal, když jsem měl co zase říkat? Je zrubu tady. Ne, to se nedávej, mě to bude strašit přes noc, až tady budu spát. Teď je to ložnice, že se sem hodí klasický bed. Tak, a případně, že by byla návštěva. Takhle,
Máme klasicky, teďka budu dělat Pedrovu ložnici, takže... Ano, máte pravdu, dělal to Pedro tuhle ložnici, takže... Nebudu ní zatajovat, nemám ani proč to zatajovat, takže máme dík. Takže musíme zmenšit okna. Bohužel. Musíme šetřit, takže musíme zmenšit okna. To je takto. Takto. To dáme tak. Hop. Hop. Krásně člověk nesvítí, ale to je saturní. Tak. Tak. Ježiš, to vypadá strašně. To ne. Takhle. Já to jdu vedle zapojit. To jdu ven zapojit. A kam jdu to? Barák, který jsme stavěli sami a já se v něm už neztratil, no to je dobrý. No, kde to je ty lampy? Tady je jedna, čili potřebuji páčku. Tak. Und. Tak. A si těch páček nikdo nevšimne. A ty tohle zvyk, bejt tady, hrát tady, natáčet tady, ale neslyšet Sekiro. Když on mě slyší, ale... Ale říkám, že neslyší. Ježiš, co to tady zase je. Já nic nevidím. Ale slyším. Co? Jak mě to vysvětlíš? Co to máš zase za cheaty? To si dám sem. To si schovám. Nekecej. Proto radši vyspám v naší nové ložnici, která sice ještě není dodělaná. No a ti dám krávu. Ej, kde to spíš? Pojď zpátky. Tady budeme spát. Půjde to ložnice. Spí. No a ti dám krávu. No, správně. Tak 15 minut, no. Co ještě? Venčí by jsem to zatím nechal, tu místnost, ale ještě něco tady sakra vymyslet, to... Kde to je? Potřebuju. Ježišmarja, to snad není možný. A, to je moc. Kde to je? Zkouším stolek jenom. Ježiš, to vypadá strašně. Šmrdu a furt tu hlavu zkrátona. No já vím, že vypadá strašně, nemusíš na to kejvat. Jo, takhle udělal to vejce, no počkej. No pač. Kde to je? Tady? Tak? Chce si hrát, tak jo. A vůbec třeba ještě, kde to je? To ne. Výborně. Momentík, já to zkusím.
Kde zase? Pojď sem. Na. A spawni to. Nepotřebuju. Tak, proč se nespawnu? Ježišmarja. Co tě bojí? Já ti dám cheaty. No, pak jsem ještě nastavil easy, jo, takže... Toho nech. No, dobře, no. Dáme zpátky peaceful. No, co ještě tady v té ložnici se dá přemýšlím? Co je tady to? No, že se toho střelil šípem, že jo? Zase. To schořelo zase, že jo? No, aspoň, že něco mě sedí. Aspoň něco mě vychází. A toho už je nenechetá, až to mě psali i lidi, že to neschoří takhle. Že to ty šípy nemůžou zapálit. Že na to už mě nenachytáš. Hahaha. Nešmej. Ale škoda, ten nemá nějaký štěstí, jsem to chtěl zabarikádovat. Tak myslím, že nevidím nosko v tom inventáři. Co to zapálí? Ne. Hele, máš na to taky svůj podíl, jo? Taky si na tom nějakou chvilku strávil na tom baráčku. Takže, jestli se zapálíš, tak nebude to mrzet asi jenom mě. Co ještě? Když jsi radši poradil, co ještě dělat? V těch zbývajících 10 minutách. To je zase co pro boha? Ale prosím tě, to nezakecáš. Co to je? Je to opravdu, že musím být to bude takhle. Na to se schválně jdu podívat. Tak jo lidi, uvidíte Sekiru v tutoriálu. Jo, rituál, ježišmarja, jsem se přeřekl, no sorry, rituál, jasně. No lidi, říkám, že jsem se přeřekl, musíš mě to psát. O ne. A nehádej se, co to zase je? Máme drdek. Zapálí tu trávu, ne? Tak ne, zapálí mě drdek, no. Jsi tam jak na hranici. Ještě plotek za tebe předělat. Počkej, schválně zkusím. Kde mám plot? Tu je plot. Ne, říkám, že tam bude plot. A, hoří, hoří. Už hoříš. Hoříš, chlapče? Nebo mě to hoří ten plot? A, proč to je tam? A já jdu přikládat. Tady to máme hezky dřevíčko, počkat, ne. Takhle. A jdeme přikládat. Už smaž se. No ježišmarja. Smaž se. To nejde takhle. Takhle. Tak co, jaký je oheň? Hřeje to aspoň trošku. Nekec, nej, když jsem dělal už nahožil takovýho dřeva, už tam máš půl taku dřeva. Ježiš, no.
Jestli si zahraju na kanibala. No, kuře, seš, no. Seš kuře, no. Máš ještě bez tak tvojí dost tej ledničky. Golden carrot, co to zase za píkoviny? Rough fish. Je to dobrý nápad tady to. Počkat, co nám hnedka přidám. Kde budeme mít kuchyni? Momentík, já musím jít, jo, tak čau. Tak lidi, my to teda pro dnešek ukončíme a zase někdy. Ahoj.